Naši mazlíčci jsou pro nás to nejdůležitější. Často se náš svět točí kolem nich, proto pro ně chceme to nejlepší. Kvalitní vybrané krmivo zajišťuje právě západočeská firma 4PES. Jejich e-shop nabízí široký sortiment pro psy, kočky a částečně i koně, a tak si vybere opravdu každý. Nedocenitelnou službou společnosti 4PES je jejich ochota, osobní přístup a rada odborníka. Naše společnost vznikla z toho důvodu, že se v tomhletom oboru pohybujeme spoustu let. Když se naskytla příležitost, tak jsme se rozhodli, že to zkusíme na vlastní pěst a rozjedeme tuto společnost. Naše práce pro nás znamená strašně moc. Není to opravdu jenom práce, není to biznis, je to opravdu srdeční záležitost. Celý život se pohybujeme mezi zvířátky, mezi psy, kočkami. To je často vidět i na mimopracovních aktivitách společnosti, kde se majitelky efektivně zapojují do charitativní činnosti pro tachovský útulek u Šmudliny. Jedná se často o finanční, ale i materiální podporu opuštěných zvířat. Ve velkém výběru bohatého sortimentu mají ale jednatelky společnosti pořádek, a tak i svůj web 4PES.cz uspůsobili, aby se zde uživali vyznali. Dle vašich kritérií vám tak web přímo nabídne ty nejvhodnější produkty právě pro vašeho mazlíčka. Náš e-shop nabízí krmiva pro psy, krmiva pro kočky, doplňková krmiva, pamlsky a okrajově máme i vitamíny. Kvalitní krmiva obsahují vysoký podíl masa, bílkovin, stopových prvků, vitamínů. To vám marketová krmiva nenabídnou. Pro každého psa je vhodné jiné krmivo, velká plemena mají speciální krmiva, kde je obsahují výživu na klouby, malá plemena mají jiná krmiva, pak jsou krmiva pro obézní psy, pro psy s citlivým zažíváním. A od toho jsme tady my, abychom vám poradili s výběrem. 4PES myslí i na další vývoj čtyřnohých kamarádů, proto doporučují na jídle nešetřit. Řídí se pravidlem, že co ušetříte na stravě, utratíte posléze za veterináře. Výjimeční jsme v tom, že jsme ochotni nabídnout zákazníkům i poradnu, můžou nás kontaktovat buď telefonicky, e-mailem, i máme chat na webových stránkách, anebo můžou přijít osobně a my jim rádi poradíme. Zboží lze objednávat na webových stránkách www.4pes.cz. Preferujete osobní odběr nebo zaslání zboží na vaší adresu? I to je možné, a to po celé České republice. Pro tachovské zákazníky je i možnost rozvozu objednaného zboží. Naše webové stránky jsme se snažili uspůsobit každému zákazníkovi. Snažili jsme se ho udělat přehledný, aby každý zákazník se v tom vyznal, aby věděl, pokud pejsek má problémy, pokud má speciální krmivo, tak aby to tam nemusel dlouze hledat. Jsou tam opravdu krmiva rozdělená podle speciálních potřeb pro štěňata, štěňata velkých plemen, pro malé pejsky, pro kočky, které jsou po kastraci, nebo pro koťata, pro dospělé kočky. Myslíme si, že náš web je přehledný a že si tam každý zákazník najde své. Nejen lidé si rádi pochutnávají na dobré mídle. Pro naše mazlíčky tu je 4PES. Pro ZKTV Milada Švandová. Thank you.